krásný den. Já vás zdravím u posledního dne a druhého týdne, což je 14. den celkově. A je to takové uzavření toho druhého týdne. A já jsem si na to předčítání zvolila tady to nádherné místo, které se jmenuje Encumeada. A já jen doufám, že nebude mě rušit v pozadí, tady je vodopád a že mě tentokrát uslyšíte dobře, protože jsem si vzala sluchátka a jsem dál od mobilu. Rozjímejte a připravte se. Dnes se ohlédneme zpět na neuvěřitelnou práci, kterou jste dosud odvedli. Ranní rozjímání 14. dne. Během dnešního ranního rozjímání si najděte chvilku, abyste prošli svůj zápisník a byli svědkem toho, co jste se během cvičení naučili a jak vás to uzdravilo. Možná se vám bude zdát, že to, co děláte, je trochu nepříjemné, nebo se možná zaseknete v některém cvičení. To je úplně v pořádku. Kurz zázraku říká, pouze nekonečná trpělivost přináší okamžité výsledky. Zatímco s cvičením pokračujete, udělejte z trpělivosti nejvyšší cnost. Každý tichý okamžik trpělivosti vytvoří prostor, abyste mohli získat boží vedení vnitřního průvodce. Buďte na sebe hodní a laskaví. Během zbytku tohoto 42-denního tréninku přesuňte trpělivost na nejvyšší příčku svých priorit. Během opakování témat uplynulého týdne si dávejte velký pozor, abyste nehledali problémy v práci. Kurz zázraku se ptá, chcete problém nebo chcete odpověď. Držte se hledání odpovědi a věřte, že když se otevřete, abyste mohli získat vedení, vždy budete nasměrováni k dalšímu správnému jednání. Vytvoření posvátného prostoru, kde byste si mohli bez odsuzování zopakovat, čeho jste dosáhli, vám na vaší cestě pomůže s uznáním odpovědi, že vy jste láska. Večerní cvičení 14. dne. Vaším dalším a posledním cvičením tohoto dne je připravit se na práci, která vás čeká příští týden. Následující týden se budeme zabývat vztahem k vašemu tělu. Když se začneme bavit o tom, jak vypadá naše tělo a zdraví, strach vyplave na povrch v nejhrozivějších podobách. Doufám, že tato kapitola vám nabídne novou neuvěřitelnou perspektivu, díky níž si budete stále více uvědomovat, že zázraky jsou možné. Jakmile změníte myšlenky na své tělo, vaše tělo se změní. Užijte si úvod ke třetímu týdnu a připravte se na zázračná cvičení, s nimiž se dostanete na zcela novou úroveň.